tady další hra napsání z naší Extraliga, tentokrát pro, abych to přičkal, jestli to přišlu dobře. Filas a Michael hrají GTA 5, tak to je hra pro vás a je to hra tedy Kometa Brno versus Vítkovice a já budu hrát samozřejmě za Vítkovice. Jsou to týmy, které si přejete, jak jsem tak nějak sdělal statistiku, asi nejvíc, takže možná se trošinku tyhle zápasy víc opakujou, každopádně je to prostě na vaše přání, takže já půjdu do zápasu, budu hrát tady ještě jedno za Vítkovice a budu doufat, že se mi podaří na All Star obtížnost Kometu porazit. Tam a hned tady byla první střela na Marka Čelěka, který dneska bude chytat v dresu Komety. My máme v brance Filipa Šindeláře. Uvidíme, jak mu to tedy půjde. No a pojďme tady do zápasu. Ptáček u kotouče a Kometa může tady rozehrávat akci z vlastní obrané třetiny. Kempný, Ptáček, dlouhý pas a nepřesný pas až do naší obrané třetiny a už jsme u Pokomy opět. Burger. Stále Burger, čeká z Muráče, Hujevka zkoušel a zlomil hokejku. A ještě Rostislav Oleš u puku. Oleš zkoušel, hledal Burgera a nedašel ho. Kotouč opět Kometa, Němec vyváží kotouč do útoku, Ton. Pozor na Tona. Ton snažil se přihrát, ale Rostislav Oleš mu tam vjel ty přidávky a Hujevka může zkusit něco dopředu vymyslet. Tak, hezky si brání tělem puk, Hujevka nakonec Kempný ho tam připravilo kotouč v poslední chvíli. Ton, Němec a Kometa jde obě dopředu. Ostřížek. Hezky přihrával Němce a pozor, teď musel poprvé zasahovat Filip Šindelář. Naštěstí uspěl a Zip teď má trošku problémy s rozehrávkou. Román. Román si najíždí mezi kruhy, nakonec se na ještě Svačinovi a ten se dostal ke střele, škoda Hanslík ho tam zablokoval. A teď Ostřížek může s Káňou dopředu, to si mě opravoval, já jsem vyslovoval, nevím, proč jsem si myslel, že se jmenuje Kaňa. Nakonec jsem tedy díky vám zjistil, že se jmenuje Káňa, tak se mu omlouvám. Mezi tím ale získal kotouč Zip a opět může dopředu, Roman to znovu zkouší po křídle tentokrát. Romano, takhle mu utekl kotouč pod okejky, škoda. Káňa s Čermákem, Ostřížek, Káňa, hezky jsme mu vypíchli kotouč, Roman se tam hezky vrátil a dlouhá přidávka na Svačinu, ten najíždí mezi kruhy, střílí a teď výtečně Čeliak, ale podsekl tam vlastního hráče, Hanslík o něj zakopnul, ještě tam byla rozlomená hokejka pořád a trošku způsobila problémy rozehrávce. No a Stříček nahazuje podél mantinelu a tam bude opět náš Zip, takže nic se z toho nekoná z téhle šance a jdeme dopředu. Kovář vyjíždí do pásma, hezky zastavil, počkal si, ale nemá komu přihrát až teď. Může nahrát Šedivému, Šedivý, nedostal se ke střele, ještě drží kotouč Šedivý, zkoušel a Koloucha prodlačil přihrávku, nakonec ten kotouč skončí u Čiliaka, který přerušuje hru. Já dám tedy větší pres, trošku větší ofenzivní taktiku, aby jsme trošku zatlačili. Dočekal proti Burgerovi, takže doufám, že Burger vyhraje vazování, proto se jí povedlo výborně. Bail tam náhodil ten kotouč a Čelika, ten byl trošku problémy, nakonec zastavil ten kotouč, Hujevka tam se ním upadl, takže nemohl rozehrávat. Znova zkusím vyhrát vazování, to se jí povedlo, znova Klok, Bail znovu to zkouší, zase nebezpečí nahození a u kotouče jsme opět my, Klok. A zblokovaná přihrávka, Vasebauer tam je, a na druhý straně Mrázek a pozor, je v nebezpečí šanci. Ale skvěle se tam Vandas a vypíchl Mrázkový kotouč, ještě Kempný to zkouší, musel zasahovat Šindlář. Snad teď se vymaníme z toho tlaku, ještě ne, Mrázek. Vasebauer, stále Vasebauer, mířil na štěstí vedle, tamhle Bail a rozehrával za bránu a Klok by snad už mohl ten kotouč odehrát do bezpečí a mohli jsme založit útok, Vandas to zkouší. Stále Vanda, zpátky na Hlinku, Hlinka, ještě udržel puk a na Němce už to neprošlo, Kempný teď u kotouče opět za Kometu a jenom vyhazuje, ale pozor, aby se k tomu kotouču nedostal Ton, tak teď se měl velký štěstí, Stehlík, nebo někdo z nich ho tam zablokoval, teď jsme tady odevzdali kotouč Kempnénu a Němec už je v zápětí u puku, Němec, Ruška to zkoušel, výborně, Čenkeřík může ještě v téhle poslední minutě první třetiny něco vymyslet, Čenkeřík, čeká na spoluhráče, nakonec se rozhodl pro střelu, ale Čeliak vyrazil ten kotouč za svou vlastní bránu. A je tady, ale koukám, vyhození do naší obrané třetiny a je to ještě zakázaný uvolnění, takže se bude vazovat před Čeliakem poslední sekundu před koncem, to už se asi nic nestihne. Každopádně stav je zatím bez brany, je to vcelku vyrovnaný zápas, šance byly na obou stranách, ale já si myslím, že trošinku ze hry máme víc, že Vítkovice přece trošinku tlače, i na střeli je to 5-2 v náš prospěch. Uvidíme, jestli ten tlak se nějakým způsobem projeví i na skóre, takže Burger proti Němcovi, opět navazování, bohužel Němec úspěšnější, Ptáček, Kruška. Au, hezky jsme zblokovali přihrávku a můžeme zahrozit, ne, Ptáček tam byl dřív. Kruška, Ton, hezká stahovačka, obešel jednou z našich hráčů, stále Petr Ton. To tam hezky drží kotouč, ale Hujevka tam najel ty přihrávky a zmocnil se puku a může dopředu. Hujevka, hezká klička, stále Hujevka, nakonec, no,
Táček zblokoval tu jeho střel, škoda. Táček u kotouče a rozehrává akci Komety, Tón. Petr to nahazuje za naši bránu, Zíp tam ale dojel opět dřív. To je dobře a může dopředu, Kovář. Stále Kovář, hezká klička, Kovář vystřel, no a ten kotouč nakonec spadl za Čiliakova záda a vedeme 1-0, tak to je skvělý. Lukáš Kovář je teda prvním střelcem tohle utkání a trošinku tam byl nejistý zákrok brankáře Marka Čiliaka. Vydal se na ten opakovaný záběr, Kovář vystřelil a Čiliakovi, ano, vypadlo to z lapačky snad ten kotouč. Jestli tam byl nějaký lepší úhel. Jo, tady to bude vidět víc, on si to jakoby zhodil na tu bránu, do té brány skoro. Takže mám radost, no každopádně 1-0 to dní se znamená, ok, pojďme hrát. Roman zkusí vydávat zvolání proti Čermákovi. Nepovedlo se, škoda. Ostřížek. Snažil se mu vypíchnout kotouč, stále Ostřížek. A nahazuje na bránu, to byla nebezpečná situace a Svačina může na druhou stranu něco vymyslet a Svačina zaváží kotouč do útože třetím, nahazuje na Romana. To byla skvělá akce a skvělá střela, ale Čiliak zachránil tu situaci pro Kometu. Čermák. Ostřížek. Kometa už je v našem bráně třetí a hezky, ale ta klička Ostřížkovi nevyšla a můžeme dopředu my opět. Román. Drží kotouč. Tamu najíždí Huna teď. Huna dostal se přidávku, ještě na Svačinu to zkoušel a ten neuspěl proti Čiliakovi. Ale ještě Svačina se dostal ke kotouči. Román, gól! 2-0, tak to byla hezká akce tohleto. Za tohle tady to si myslím, že Čiliak nemohl moc chytit. Tady jsme to krásně zkombinovali. No a Ondřej Roman si tam krásně najel přímo mezi kruhy a nebyl vůbec bráněný. Podívejte se, obránci si všímali Svačiny, no a Roman to tam trefil hezky nad vyrážečku do růžku brány. Takže to je dobrá zpráva. Dostáváme se tedy do výraznějšího vedení. Uvidíme tedy, jestli dokáže Kometa odpovědět na tyhle dva góly. Takže pojďme na to. Bož, Korejs. Korejs proniká do naší obrané třetiny, ale výborně ho bráníme. Korejs ještě vykupoval kotouč. Pozor, ještě jedna střela. Teď ten kotouč se zastavil Šindelář po delší době. Tak teď jsme měli trošku zase štěstí. Zdráhal, ale může na druhou stranu. Zdráhal. Opět čeká. A spíš byl hráče Kolouch, nedostal se k přihrávce. Kolouch, ou, tak tady to jsme udělali zbrkla, ale Kovář takhle zachytil kotouče, že šedivý to zkusil, zdráhal, teď výtečně Čiliak. Ondráček, nahrávka na Korejse, tam jede Burian. Burian hezky, dobrý obranný zákrok. Ou, a špatně jsme rozdali, Kovář měl trošku problémy, naštěstí to napravil a zase špatně přihrál. Korejse tomu kotouče, Burian střílí a musel Šindelář opět zasahovat a vyrazit kotouč. Tak, opravdu Kometa se trošku zbudila, ale pozor, tady breaková situace a Hůževka tam má šanci, nakonec neuspěl. Mám pocit, že byl tam byl trošku seknetej. Ještě Burger vystřelil, ale vedle brány. U strany teď Oleš na Burgera, Burger zkoušel a mu třeba přidat. Stehlík ještě nahazuje, Burger a Čiliak opět vyráží. Teď jsme trošku oplatili ten tlak Kometě. Pozor na Němce. Němec na druhé straně si vytváří šance, ale přihrál nepřesně, nedomluvil se spoluhráčem, takže Kometa přišla o výhodu pásma. Musí znovu rozhrávat útok z vlastně mrané třetiny. Ptáček, dlouhá přidávka na Hrušku. Prošlo to, stále Hruška, teď jsem se tam špatně najel, Němec střílí, naštěstí vedle. A ještě Němec a výborně, Huna se tam vrátil, a hezká klička, stále Huna, no teď překombinoval ty kličky. Huna ale stále ještě udržel kotouč a teď ho nakonec jeden z hráčů Komety obral a Němec může založit protiútok. Tón. Petr to nahrává Hruškovi. Hruška tam ho, Stehlík se ho snaží bránit. Hruška stále u kotouče, ale. A teď poslední minuta druhé třetiny. Duisík střílí těsně nad. Ještě na přihlávka před bránu. Němec a bohužel Kometa snižuje na 2-1. Dává kontaktní gol. Několik desítek sekund před koncem druhé třetiny. Takže bude to ještě zajímavý zápas. Kometa to nevzdává a opravdu bojuje. Jak vidím, tak dokonce zbývá necelých 20 sekund. Byla to krásná střela, bylo vidět, jak se tam Vojtěch Němec trpělivě počkal, zpracoval se jako touč a teprve potom vystřelil. No a překvapil Šindeláře zase taky nad rameno. Takže uvidíme, jestli v téhle druhé třetině se ještě něco stane. Hlinka zkusí vyhrávat zvání, to se povedlo Klok, Dajl a Hlinka. No možná ještě jedna střela, no je to tam, 3-1. Tak tohle jsem teda nečekal, že odpovíme takhle rychle, že stihneme ještě do konce druhé třetiny se dostat opět do dvou gólového vedení. Tak. Michal Hlinka mě teda překvapil příjemně a tou dělovkou. No najednou si mezi dva obránce, vedle dvou obránců a překlomal. Teď si myslím, že Čiliak trošinku
usnul na Vavřínech, měl tam několik dobrých zákroků před chvílí, ale teď tady to si myslím, že mohl chytit. Takže půjdeme se přece jenom do šaty s dvojbrankovým vedením, to vypadá. A do třetí třetiny se nám tady bude nastupovat o dost lépe, než kdyby to bylo jenom o gol. Pojďme si, jak to vypadá střelecky, 15-6, že ten tlak máme opravdu pořád velký. Pojďme tady do třetí třetiny, uvidíme se, jestli to udržíme. Burger proti Němcovi, výborně, uspěli jsme, Oleš. Stále Oleš. No, tak ta přidávka nebyla přesná, ale nakonec se Hůževka tam dostal, když to točila a Oleš nakonec vystřelil na čele jaka backendem. Nebyla to sice nebezpečná střela, ale vybojovali jsme pásmo alespoň. Takže můžeme vystřídat, ne, já tam nechám Burgera ještě. S Hůževkou a Olešem, možná tenkrát úspěšnější byl tým Komety na vazování. Ostřížek, Čermák, počkal jsem si na něj. A Oleš může dopředu. Oleš. Zkouší to zatím sám, nemá tam spoluhráče až teď. Hůževka vystřelil a brankář Čelák vyráží. Teď tam dostat dobře bojujeme s Hanzlíkem. Hanzlík nakonec rozehrál jako toho Čelák. Dostali jsme se k němu my, Zíp, Roman. Oleš tam vystřelil, ale ostřela byla zblokovaná před bránou. A Burger tam zmusil se kotouče, ještě Burger zkoušel na Hůževku, ale Káňa se tam dostal dřív ke kotouči. A držíme stále pásmo, Zíp, Kovář. Nahodil na bránu, nikdo tam nebyl na dorážku. A teď tam byla špatná rozhrávka na Káňu. Čermák, Ostřížek a Kometa může znovu zahrozit. Stále Ostřížek, čeká, že spoluhráči vystřídají. Ostřížek drží kotouč, jak Ostříž. Ptáček, pozor! Má ptačí kombinace, Ostřížek, Ptáček. Němec takhle vystřelil. Pozor, ještě tonu kotouče. A teď jsme snad zažehnali nebezpečí a Svačina může dopředu. Svačina, hezky kličkuje a vystřel gól, 4-1 a zase takovej nejistý zákrok Marka Čiliaka, ten nemá dneska dobrý zápas, je to druhý gól, kdy mu vypadl kotouč, který už měl pevně v moci, když to tak řeknu. No a Vláďa Svačina, který dostává náš tým už do 3-gólového vedení, já si myslím, že tenhle zápas snad už bude rozhodnutý. A skoro jako předskopírák, jako ten první gól. Tak to mám radost. No a Marek Čelia, který opravdu dneska nemá svůj den, nevadí, no nevadí, nám to nevadí, Kometě to asi vadí. Takže Dlapa, Vondráček, zkouší to mírně ze strany, Stelígo tam bránil, ale Vondráček se dostal ke střele a Šenkeřík nakonec rozehrál kotouža Štivého, Šedivý, Kolouch, no, prudká střela, Čiliak nakonec radši podržel a rychle rozehrál Kuboše. A Kometa zkouší a dělá chyby, Kolouch zachytil kotouča Šedivý, vystřel. Byť si špatný úhlu, ještě držíme pásmo, Stehlík, ale bohužel už neudržel kotouč v útočné třetině a je to offside. Ještě zbývá necelých 10 minut do konce třetiny a nejspíš do konce celého zápasu. Uvidíme se, jestli se jim podaří ještě dát gol nebo ne. Takže jdeme na to. Němec vyhrál zvání Ptáček, Hruška, Klok mu hezky vypichl kotouč, Bajl se vydal kotouč a prohrál ten vod. Pozor, ale teď Hruška dal gól a snížil na 4-2. Teď měl velkou chybu náš Šindelář, který si myslel, že má kotouč pod kontrolou, skočil po něm a mezi tím ten kotouč se odrazil přímo Hruškovi na hokejku. No a samozřejmě takovýhle hráč se nemýlí. No a Kometa se dostává ještě do hry. Podívejte se, jak Šindelář trošinku podle mě podcenil tu situaci, moc si věřil. Kdyby zůstal v té bráně, tak si myslím, že ten gól nepadl, nevadí. Takže je to 4-2, musíme tady ještě bojovat, nesmíme to vzdát. Myslím, je to podcenit spíš, bych to řekl dobře, Klok, Huná, Romana, Roman vystřelil, no těsně vedle. Huná ještě u kotouče, čeká spoluhráče a tam do toho chumlu ten kotouč neumístil správně a už jsou u puku opět hráči Komety, Wasserbauer to zkouší s Mrázkem. Kempný, pozor, přebral, dočekal, tam byl úplně sám, tak to jsme udělali trošku chybu v obraně a u kotouče opět hráči Komety, Wasserbauer a je to 4-3, tak to je nepříjemný zvrat utkání a Kometa dala kontaktní gól už opět a zápas se nám začíná trošku dramatizovat ke konci. Už jsem myslel, že to bude jenom jednoznačná naše záležitost a Jan Wasserbauer tedy prostřelil Šindeláře, ten mi připadá, jakoby v té třetí třetině začal chytat trošku hůz, nevím. No a hned tady máme zase drama. Tak já dám trošku zmírním tlak, naopak se víc snažím soustředit na obranu. A zkusím to uhrát, co říct. Pojďme dopředu, Vandás. Nejvyšší obranu je útok, chtěl by to dát ještě jeden gól a měli bychom klid. Němec takhle vystřelil, těsně vedle. Linka. Zkoušel přidávat přebranu Vandase a ten nahrál jenom Hruškovi. Takže jsme přišli o puk a musíme se opět stáhnout do naší obrané třetiny. Pozor na Tona.
Petr Thon, hezky jsme zastavili, čistě zatím asi Němec, Vandas, a je to jeden na jednoho, Vandas, tak co, dostal se ke střele, ale vedle mířil. Hanzlík teď vybojoval kotouč a rozehrává akci Komety, Petr Thon, asi 2,5 minuty ještě má Kometa na vyrovnání a je tady offside. U naší obrany je třetiny, navazování zase Burger proti Němcovi. Neuspěli jsme, škoda. Táček nahazuje kotouč do naší obrané třetiny. Oleš, doufám, bude dřív, výborně. Trošku riskantně na Kováře, Burger. A můžeme zkusit, tak to byla divoká otočka. Burger zkusí zase otočku, Burger, ještě jedno celé gol! 5-3, tak je tady ten gol poslední minutu před koncem zápasu. A Burger tam předvedl krásnou takovou solovou akci. Zkusil si dvě otočky a z jedný z nich nakonec dal gol, podívejte se. Otočil se tam, vydoval kotouč a nakonec střelil nad rameno, nad vyrážečku brankáře Čiliaka. Ten byl asi trošku zmatený z těch otoček a nestačil sledovat kotouč. No takže jsme se dostali opět do dvougólového vedení, no a já doufám, že teda minutu před koncem, že už se snad nic zásadního nestane. Je Káňa, ještě zkouší samozřejmě vykřesat jiskřičku naděje pro Kometu. Káňa, hezky jsme zblokovali tu přidávku, ale Káňa se celkem točil ostří, že nakonec vystřelil. Šindlář to pokryl, výborně, a jdeme dopředu. Oleš, Burger to zkouší a je prázdná brána. Já jsem si když nevšiml, že Kometa odvolala brankáře a váhal jsem tou střelou. Tak teď jsem teda si takzvaně nasral do bod. Tak to se mi nedařilo. Teď pozor, Kempný, ještě jedna střela. A Petr to stále před bránou, zkoušel to ještě jednou a Šindláře, ten radši zastal ve hru. Uf, tak to mě mrzí, byl jsem krůček nebo já nevím. Vlásek od šestého gólu, který by tenhle zápas dal do takového hezkého konce, no, ale nevím. Táček je šestý, no, podívejte se na to, Kometa snižuje 5-4, to není možný. Tak opravdu, zápas je teda velmi bohatý na góly. Mohl jsem vést 6-3, nakonec je to 5-4, takže poslední 25 sekund zápasu bude ještě velmi dramatický. Kometa si bude dělat všechno pro to, aby vyrovnala. A mě teď tedy dvakrát ještě víc mrzí to, že jsem nedal ten gol ty prázdný brány. Kdybych vystřelil o pár sekund dřív, tak jsem už to mohl hrát v klidu. Nevadí. Romane, teď musí vyhrát vazování. To se jí povedlo. Skvěle. Zíp. Zíp stále u kotouče. Román. Ský. Román vystřelil na Čiliaka. Ten pokryl kotouč, rozehrává na Ptáčka. A uvidíme, jestli tedy Kometa na posledních 10 nebo 12 sekund odvolá brankáře. Thon. Thon přejíždí pásmo a Kometa odvolává brankáře. Thon nahazuje do naší obrané třetiny. Musíme tam být dřív, nejsme. A ještě Káňa tam má kotouč za naší bránou, už to ale asi nestihne a je tady konec tohle dramatického souboje, kdy Vítkovice nakonec vítězí 5-4, ale bylo to teda offouse. Sice jsme měli, myslím si, převahu docela slušnou, ale opravdu v té třetí třetině Kometa zabrala a ukázala, že se jim tak nevzdává. No a zdramatizovala to, tady vidíte hvězdy zápasu. Lukáš Kovář, Ptáček, Němec. Uf, takže díky moc za pozornost, doufám, že se vám zápas líbil. Mějte se a čau.